Vždycky jsem si přála mít velký rodinný dům. Dobrý den, sousedé. Dobrý den. Vy máte nějaký chlapy ženský? No, chlapy jsou trošku nedostatkový zboží, ale my jsme silný holky, my to zvládneme. Jo, jo. Boreď, ty bys si mohl dělat toho hodinovýho manžela. To je takový ten chlapec, co chodí po domácnostech, všechno opraví, všechno umí. Já myslím, že nějaká společná dovolená by nám prospěla. No, nevím, já nechci nic plánovat. Zkusíme, když tak vypadnout někam po Čechách, co říkáš? Za pár dní se tady zabydlíme. Ale já to tady nenávidím, mami. Co tady mám podle tebe dělat? Široko daleko nikdo známej. Hele, táto, co bych vyrazila do terénu a zkusila o těch nových něco zjistit? No jo. No jo, jste to vy, pane, musela to snad. Jsem to já. Jste to vy. Jsem to já. Ježišmarja, vy tak budete jako to... Já, budeme tady bydlet, ano. Potřebujete něco? To je moje auto, mohl byste si vystoupit? Naše rýže není z pryže. Sakra, chlape, jste geniální textař. Hrozně jsem to podělal, ale teď už to bude jiný, slibuju. Udělejme proto tlustou čáru za minulostí. Jo, a proč bychom měli? Protože tě mám pořád rád. Lidi, co se mají rádi, se nepodvádějí. Každý z nich bude nějaký divný. Jo. A co když nakonec zjistíš, že jsou to všecko normální lidi? Prosím tě, nestráš. No. Všichni jsme sousedé a zmítáni tím, co nám život nedopřál. Čekáme jen na další svítání, ale zatím jdem dál. Konečně se tady začínám připadat jako doma. Není to ještě úplně vymazlený, ale je to naše. Chci, abychom to tady měli hezký. Víš, já vím, že ty to tak neprožíváš, ale pro mě ten pocit hrozně důležitý. Poprvé v životě jsem si uvědomila, že chci hnízdit. Hnízdit? Jako v kuchyni? Nezlehčuj to zas. Prostě se chci usadit a založit rodinu. Domov už máme, tak na co čekat? Vždyť ještě nemáme ani vybaleno. Navíc, svoji trucovnu jen tak nikomu nedám. Marku. Já chci vědět, co s náma bude dál. Ty žiješ jenom teď a tady a nic jiného tě netrápí. Lásko, sotva jsme se přestěhovali, tak co zase řešíš? Naši budoucnost přeci. Ještě před pár měsíci jsme řešili, že nebydlíme spolu. Že zbytečně platíme dva nájmy. Řekl jsem, OK, zadlužíme se. Půjčíme si od rodičů. Přestěhujeme se do vlastního. Ještě teď nemáme ani ponožky v šuplíku a ty už chceš řešit něco dalšího. Protože to dospělí lidi dělají, na tom není nic divného. Dospělí lidi spolu řeší věci a plánují společný život. Tak asi ještě nejsem dospělý. To asi fakt nejsi. Venušku, jsem ti přinesla ty letáky do toho hodinového manžela. To by mě ani ve snu nenapadlo, že budu na starý kolena podnikat. No, proč ne? Hele. Ty umíš všechno opravit. Kapající kohoutek, dveře si tamhle opravil, linku si mě spravil. Hmm. Ty dnešní chlapi neumějí ani žárovku zašroubovat, tak co? Já ti nevím, Maruško, jestli je to dobrý nápad. Je, uvidíš. Když se sem teď všichni akorát nastěhovali, každý z nich bude chtít něco opravit. No já nevím, jestli se budou obracet na starýho dětka. Ale na jakýho starýho, Vendo? Hele, už jsem ti kolikrát řekla, když ty seš chlap v nejlepších letech. Máš zlatý ruce, ještě tě je budou líbat. Uvidíš. Myslíš? Nemyslím. Vím. Jo, ale hele, nezapomeň sondovat. Hodně sondovat. No, prosím tě, není to blbý? Na co se jich mám jako vyptávat? Něco na všechno. Úplně na všechno. Víš, abych byla v obraze. Ale já ti dám notýsek, tušku, a ty si budeš všechno zapisovat, protože ty bys toho rovnou nesl jenom půlku. Víš co, ty se znáš, jsi normálně hlava děravá. Dědo, dědo, no. Dědo, letáky, letáky, šup, chlapi, do terénu. Jedu, jedu, jedu. No nekoukej.
Zdravím vás, mistře. Co tady vyrábíte? Hodinový manžel. To asi nemá žádnou spojitost s hodinovým hotelem, co? To je totiž zase moje parketa. A nevíte, dědo, jestli taky náhodou nejsou hodinový manželky? Já, že bych si hned jednu pořídil. A vůbec? To je dobrý nápad. Víte, kolika chlapům by se tím ulevilo, kdyby jejich stará byla jen na dobu určitou? A nic. Aky se vám chtěl něco dát? Včera jste opravdu zaválel. Ale dědo, je to jen mezi náma. Vaše dcera o naší spolupráci nemusí nic vědět. Mějte se. Hodinový manžel. To je pohled. Myslela jsem, jak to všechno v klidu zvládnu a vítám tady už od 6 a stejně ještě nemám všechno hotový. Podle mě to přeháníš. Kdo to všechno bude jíst? Jen si nemyslí, to se ti jenom zdá, že jich je dost. Myslela jsem si, že bych každému sousedovi dala na tácek 2 kousky, no aby ochutnali, co budu v kavárně prodávat. To je skvělý nápad, mami. Ty bábovky jsou fakt luxusní. Ježíš, nech toho, no podívej se, jak jsi zničil. No to už tam teďka nemůžu dát. No, bože, no. Tak to nezbývá nic jiného, než jí sníst, ne přece? Super, hned mi nějakou prosím ukroj. No, teda vy jste dárečci. Tak místo, abyste mi pomáhali, tak mi ještě práci přiděláváte, no. Tak teď abych upekla ještě o jednu navíc. Neboj se, mami, my ti pomůžeme ty bábovky všechny rozný z posousedy. Do náška, až do domu. Jo, díky, ale to byste mi pomohli. Nevím, jak bych to všechno stihla oběhnout. Mám ještě před tím zítřkem tolik zařizování. A co skleničky, máš jich dost? Já myslím, že jo, včera jsem je přepočítávala a já myslím, že to bude stačit. Jsem docela nervózní před tím zítřkem. Je hrozně důležitý, jak se tady uvedu. Tak s těmahle bábovkama určitě skvěle. Přihrajte taky kousek otci živiteli. Šup. A nesyslete to tam. No. Výborná. Dneska je takový lážo-plážo den úplně. Ty máš dneska volno? No, jako jestli myslíš celý den, tak to teda nemám volno celý den. Ne, já jsem si naplánoval, že dneska budu číst scénáře nebezpečných vztahů. Potom večer mám tu pracovní schůzku v Praze. Ale ano. Překvapení, mám nápad. Mám nápad, že bychom mohli zajít na oběd a tím pádem bychom nemuseli vařit doma. Jo, mě dneska od rána honí mlsná. Jo, mlsný kubíček, takhle to je. Ale tak jo, tak já půjdu vyvenčit, pak pověsím ty obrazy. Jo. Dobrý, super, vyrazit. A já se konečně půjdu udělat to svoje kafe. Tak jo. Tak jo, jdeme na to. Natálie sedí sama v opuštěném domě, v ruce má pistoli namířenou ke dveřím. Každou chvíli očekává útok a je na něj připravená. Dobrý den. Nerad vyrušuji, ale rád bych vám nabídl své služby manžela. Prosím. No, jako kdyby se vám doma něco rozbilo, tak já bych vám to mohl opravit. Samozřejmě můžu vyměnit i zámek u dveří, nebo vodovodní baterii. Dokonce můžu i vymalovat. Vy jste mě trošku vylekal, ale vy myslíte služby hodinového manžela. Ano, ano. To je vlastně docela dobrá nabídka. Já jsem se sem přestěhovala jenom s dcerou a mužská ruka nám to trošku chybí. Takže kdybyste něco potřebovala, tak zavolejte, nebo se můžete zastavit. U nás je pořád někdo doma.
Tak já ještě jednou děkuju a je to vlastně moc dobrý nápad. No, to byl nápad mojí ženy. Jo, jistě. Tak jí moc pozdravujte. Děkuju. A naschledanou. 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 Volej svého souseda. Richarde, jsem rád, že jste mohl přijet tak rychle. Děkuju. To nemáte vůbec zač. Já děkuju, že jste se ozval. A prosím vás, říkejte mi, Ríšo, já jsem na to celý život zvyklý. Dobrá, tedy, Ríšo, zavolal jsem si vás, protože jsem se rozhodl, že místo svého asistenta chci nabídnout právě vám. Tak to moc krát děkuju. Moc si to vážím, pane doktore. Ještě jednou díky. No, nemáte zač. Věřím, že to bude oboustranně příjemná spolupráce. Určitě, já proto udělám maximum, abyste byl se mnou spokojený. A můžu se zeptat, proč jste si vybral zrovna mě? Na rovinu, tak za prvé máte potřebnou kvalifikaci a za druhé jste chlap. A vy s ženskýma nerad pracujete? Tak to bych zrovna netvrdil. Problém se ženskýma má moje žena. Je hodně žárlivá a já bych nerad přilejval do ohně tím, že si sem vezmu krásnou, mladou asistentku. Tak to chápu. No ale na druhou stranu chápu i vaši ženu. Třeba já, když jsem ve vztahu, tak jsem strašně žárlivý. Obzvlášť, když mám nějaký důvod k tomu. Nebude to případ i vaší ženy? No tak, co si budem povídat, v minulosti nějaký baby byly. Čau, kámo. Opravdu jsem z těch návrhů nadšený, Michale. Má to nápad, je to vtipný, přesně takhle si to klient představoval. Byl úplný ódy. Chytnul si druhý dech, nebo co? Obávám se, že v mým věku a po tolika letech v reklamní branži je větší pravděpodobnost, že chytnu úplně něco jiného než druhý dech. Ale našel jsem novýho mladého copywritera. Tak to ti gratuluju. A upřímně, ta mladá krev je znát. No právě. Ještě není tak vyhořela jako my starý pardálové. Přesně. Navíc toho máš asi sám furt na hrubu víc než dost, ne? Ach, už je to lepší, ale byl to zápřah. Do tohoto stěhování, no co ti mám povídat, teprve teď začíná mít trochu času na práci. Tak ale neusni na vavřínech. Když se tohle povedlo, musíme zvládnout dát dohromady celou tu novou kampaň. Jasný, bez obav, makám na tom. No, tak se zatím měj, ať jsme ve spojení. Taky, kámo. Měj se, čau. Tak to je dobrý. Ty někam jdeš? Jo, děje se něco? Ne, to ne. Jsem s tebou chtěla něco probrat. Mně ráno úplně nepřišlo, že bys se mnou chtěla mluvit. Domluvil jsem si schůzku v tom novém fitku ohledně práce trenéra. Aha, tak jestli spěcháš, tak jdeš. Lucko, klidně to pojďme probrat hned, ještě mám chvilku čas. No, já jsem jenom přemýšlela, co budu dělat. Počkej, jak to myslíš? Já jsem myslel, že je to jasný, že jste domluvený v té nové ordinaci, že tam nastoupíš jako zdravotní sestra. Jo, to jo, ale to můžu dělat vždycky, klidně za 5, 10 let nebo až po mateřský. Ale jak zjišťuju, tak tebe ten rodinný život moc nebere. Tak jsem se rozhodla přizpůsobit. Přidám se k Lékařům bez hranic a budu tam pracovat jako zdravotní sestra. K Lékařům bez hranic? To snad nemyslíš vážně? Tak ty včera chceš zařizovat byt, zakládat rodinu, hnízdit a teď mi říkáš, že chceš odjet s Lékaři bez hranic? A proč ne? Každý máme svoje plány a evidentně se v nich nepotkáváme. Ty spíš evidentně vůbec nevíš, co chceš. Já to právě vím moc dobře. Víš co, radši už běž. Ať nepřijdeš pozdě. Ahoj. Ahoj. Natálie utíká chodbou do jiné místnosti, zabarikáduje za sebou dveře a zhluboka dýchá. Žárovka na stropě praskne a Natálie se ocitá ve tmě. Náhle se ozvou rány na dveře. Dobrý den, omlouvám se, neruším. Ne, dobrý den, pojďte dál. Ne, nebudu rušit. Já jenom, že zítra otvírám tu kavárnu a tak spolu s dětmi obcházíme sousedy a zveme na to zítřejší slavnostní otevření a taky něco dobrýho na zub.
Dáte si bábovku? Moc ráda, to je od vás hrozně milý. Vypadá to, že jsem měla velký štěstí na sousedy. Před chvíli tady byl pan Zázvorka, nabízel mi služby hodinového manžela. A jinak moc děkujeme, rádi s Veronikou přijdeme, ale teď se budu muset bohužel vrátit k práci. Určitě nebudu zdržovat, tak se budu těšit na setkání. Na shledanou. Lány na dveře. No čau, čau. No hádej, tak jsem to místo dostal. No místo toho asistenta na veterině. Děkuju, já mám naprostou radost. Pan doktor je navíc docela sympaťák. Hrozně rád bych to šel někam oslavit, nezajdem někam. Aha. Ne, tak to nevadí, tak zajdem jindy. Jo. Tak se měj. Ale to víš, že bych tě rád viděl. Ale teď to není tak jednoduchý, když žiju za Prahou. Neboj. Vynahradíme si to. No neboj se. Jasně, ještě se ti ozvu. Tak jo, měj se. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Děje se něco? Ne, nic. Dobrý den, Marek Holý. Přišel jsem se s vámi domluvit na té práci toho trenéra. Dobré, už vás očekávám. Minulý týden jsem toto otevřel a chtěl jsem psát inzerát. Máte sebou ten životopis? Mám ho tady, tam je moje pětiletá praxe. Jo, super. Super, koukám, že potřebnou kvalifikaci máte. Praxi taky. A jak to s váma zkusil? Beru vás. Fakt? Tak to je super. A nechcete vidět ani nějakou úvodní hodinu? Tak samozřejmě, že se na vás mrknu, až začnete, ale upřímně. Mám tady ještě spoustu práce a nemám čas nikoho hledat. Jste navíc od pohledu sportovní typ, sympaťák, nemám důvod se dlouho rozmýšlet. Super, trochu mi to vyrazilo dech, ale... Jo, ještě jedna věc, máte živnosťák? Živnosťák mám. Skvělý, já nechci žádného zaměstnance. Tak jsme domluvení, a kdy můžete nastoupit? Víte, že třeba hned? Vy se mi snad zdáte. Víte co, přijďte zítra, dneska tu stejně skoro nikdo není. Ještě se o nás moc neví, ale když si seženete nějaký klienty, tak to můžete být od rána do večera a klidně už dnes. Dobře, zkusím se zeptat sousedů, jestli někoho nenalákám na úvodní hodinu zdarma. Dobře. Tak se mějte. Taky, naschle. Natália slyší dech dvou zombíků, kteří jsou za skříní, ale potřebuje kolem skříně přeběhnout do druhého pokoje. Říká, co mám dělat, sakra, co mám dělat? Pak si všimne vysazených dveří opřených o zeď. Rychle je popadne, dá je na stranu, aby jí kryly od zombíku a rychle kolem nich proběhne. Marně se po ní natahují ruce. Natálie jim přibouchne dveře před nosem. Prosím. Dobrý den, já se omlouvám, že ruším, ale byl jsem venku se psem a zaběhl jsem ji. Neviděla jste ho? Ne, tady jsem ho nikde neviděla, ale kdybych ho náhodou zahlídla, tak vám dám nějak vidět. To byste byla hodná, já dám vám kontakt na sebe a jo, když se mi ozvete. Děkuju, já se vám určitě ozvu. Moc děkuju a omlouvám se, že jsem rušil. Naschledanou. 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 Sousedi.
Dobrý den, paní Zázvorková. Dobré, co byste potřeboval? No, já jsem si říkal, jestli by vás to zajímalo. Začal jsem pracovat jako fitness trenér a chtěl bych vám nabídnout úvodní hodinu zcela zdarma. Zdarma? No, úplně zdarma. Tak to by mě zajímalo. Pojďte se posadit. Dobrá. Povídejte. No, rád bych vám sestrojil tréninkový plán, jídelníček, zaměřili bychom se na problémové partie a posílení celkového svalového korzetu. Korzetu. To je spíš pro takový mladý, ne? Ale víte co? Nedávno jsem si zrovna říkala, že bych pro sebe mohla něco udělat. Nějakou takovou tu fyzičku, tohleto. S dechem nestačím. To je výborný nápad. Já bych se došla hned pro věci a mohli bychom začít hned. Hned? Protože vám se to potom rozjede a na starou bábu se vykašlete. Tak takhle ne. Já jsem teda nečekal, že budete takhle akční, ale pokud chcete hned, tak můžeme klidně začít. No akční to já jsem, to já jsem. Vydržte, já si dojdu pro cvičky, pro trenky a jdem. Co? Dobrá. Super. Fanny? No Fančo, co tady děláš? Dobrý den. Dobrý den. To je ale hodnej pejsek. To je, jen kdyby tolik neutíkala, že? Já jsem tady lítal jako blázen po všech sousedech a nemohl jsem jí najít, pať se mi zaběhla. Já už jsem se bál, že se hodila někomu pod kola, víte? Pes to je nejlepší přítel člověka. Moc krát děkuju. Mějte se. Čau, kámo. Tak se podrž, máme to. Co máme? No, co asi? Prosím tě, nenapínej mě, vybal to. Ten návrh kampaně měl takový úspěch, že klient ty následný promo akce dá zase nám a navíc do toho chce vyrazit i víc peněz. Paráda, takže se rybka chytila. Ještě dneska s tebou a s tím novým kreativcem chtějí mít konferenční hovor, abyste probrali další možnosti. Jak ještě dneska se zbláznili? Je to problém. Ale já vůbec nevím, jestli ten mladý bude mít ještě čas. Hele, ale chtělo by to. Víš, že jsme na tomhle klientovi teď dost existenčně závislí. A uvědom si, že se jedná teďka o slušnej balík. OK, zkusím to zařídit, ale ještě dám vědět, kolik. Super. Tak, Báro, jedna bábovka se teče, ostatní už máme. Tak, komu jsme ještě nedonesli? V ulici už je, jen ten z reklamky neotvíral. Jo, chyba. Aspoň zbyde víc pro nás. To ne, Filipe. Skoč tam ještě jednou. Třeba jenom vyspával. No a ostatní už vezmeme do kavárny. Máme jich ještě spoustu. No, já jsem ti to říkal, že máš velký oči. Musí jich být hodně. Víš, jak by bylo trapný, kdyby se na někoho nedostalo. Ale prosím tě, když jsi toho udělal pro armádu. Jsem vycvičená z vás? Jenom ke snídaní jste mi celou jednu snědli. No na mě nekoukej, já to na svědomí nemám. To tady náš bratříček s tatínkem. Jo, jo, jo. Hele, já mám na to nárok, já jsem ve vývinu. Ty jsi ve vývinu od té doby, co tě znám. No ty jsi nějaká vtipná, zatím ty jsi moc nevyvinula, ségra. Necháte se, furt do sebe musíte rejt. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem vám přinesl svůj letáček. Děkuju, pane Zázvorko. Já se na to podívám později. My teďka finišujeme s tím otvíráním kavárny. Ale určitě se ženou zastavte večer. Ráda vás uvidím. Děkujeme za pozvání. Určitě přijdeme. Ale ještě jsem se chtěl zeptat. Já se omlouvám, mám bábovku v troubě. Aha. Budu se na vás zítra těšit. Nashledanou. Nashledanou. Já jsem toho Zázvorku nějak odbyla. Co ti to dal? Nabízí se jako hodinový manžel. Tak to má táta ale velkou konkurenci, ne? Takže kdy vy z toho vyrostete? Víš co, Báro, vem ještě jeden tácek s bábovkou a podnesí panu Zázvorkovi navíc. Mm-hmm. Teda, chlape, vy mě zničíte. To vaše sečinko, taky takhle trénujete. Kluci, teď už moc ne. Ještě v Praze za mnou občas do fitka přišla, ale teď má spoustu zařizování s tím domem. No, to se nedivte, že chce mít dům jako klicku. A co pak, že jste se takhle z Prahy přestěhovali na venkov?
No, hlavně už jsme chtěli žít spolu. Navíc v Praze jsme měli každý zvlášť podnájem. Takhle je to výhodnější a Lucka tady nastoupí do práce jako zdravotní sestra. Já jsem dostal tady práci, takže proč ne? Jo, to tady to budete mít lepší. Tady budete mít klid. To bude ráj pro děti. Plánujete rodinu, ne? No, tak do budoucna určitě, ale teď vlastně popravdě ani nevím, jak to s tou naší budoucností vypadá. Jak to? Zase se nepohádali, hrndičky. To snad ani ne, ale Lucka mi oznámila, že by chtěla ještě pracovně vycestovat. To je dneska normální. Dneska mladí rajzují po celém světě. Je a co bude s domem, když jste se teď nastěhovali? No já vlastně nevím, jestli to od ní není nějaký truc. Ještě včera bych chtěla zakládat rodinu a dneska plánuje vycestovat. Já se v těch ženských vůbec nevyznám. Odeď. Vy víte o ženách ještě úplný houby. Vám ještě teče mlíko po bradě. Ale já... Žena, jak nebude cítit nějaký impulzy, nebude cítit jistotu, tak vám vždycky uteče. Jistotu? Jo, jistotu. Přemýšlejte o tom, mladíku. Já vím dobře, o čem mluvím. Já než jsem tomu svýmu vencovi nasadila chomout na krk, to byste viděl, jak se mi zapalovala lejtka. Jo, ale to byla jiná doba. Dobrý den, já jsem vám přinesla bábovku, takový bonus, to vám posílá mamka. No a zítra otevíráme, tak jste zváni. Přijdete? Bože můj, já jsem se snad úplně už zbláznila. Jestli mě tohleto vůbec stálo za to. To bude snad moje smrtol. Natália s Josefem utíkají lesem, v patách jim je několik zombíků. Natália si všimne, že osvětlený tábor je už na dohled, když v tu chvíli... No, dobrý den. Já jsem vám chtěl nabídnout služby osobního trenéra. Dělám tady v nedalekém fitku, tak jsem si říkal, kdybyste měla chuť. No vlastně ráda, já mám od psaní na počítači pořád bolavý záda, ale teď se k němu bohužel musím vrátit, jinak to dneska nedopíšu a tady je to pořád jako na vrátnici. Tomu rozumím, já se strašně omlouvám, že jsem teda rušil já. Ne, za to vlastně nemůžete, to se tak nějak sešlo. Tak, tak nashledanou. Pěkný den, nashledanou. Taky. Dobrý den. Dobrý. Tak jsem vás konečně zastihl. Já jsem tady totiž byl už ráno, vy jste tu nebyl. Mámka zítra otvírá slavnostně svoji kavárnu, tak vám posílá takovou malou pozornost. Tak když se nebudete zlobit, tak... Tak věřit mámce, že děkuju. Nic k jídlu tu zrovna nemám, takže se to hodí. I když já furt tvrdím, že hlad je jenom převlečená žízeň. Tak si nechte chutnout. To si nechám. A vy jste ten mladý burián. Táta tam má tu veterinu, ne? Ano, ano. Táta je veterinář a máma zítra otvírá tu kavárničku. Vlastně přijďte, bude to hrozně fajn. Jo, jo, zastavím se. A vy zvířátka nerad? No, ne, že bych je nerad, ale u nás se vlastně nikdo nepotatil. Segra studuje konzervatoř a já se radši babrám v autě, než ve střevech domácích mazlíčků. To chápu. A dneska máte volno? Jo, i zítra. Mladíku, asi bych od vás potřeboval takovou malou službičku. Proboha, Maruš, prosím tě,
Co to vyvádíš takhle na starý kolena? Co blbneš? Tato. Bylo to v rámci získávání informací, chápeš? Ty jednou z těch drbů se určitě zblázníš, víš? Ale ven, co neštěně. Velice dobře vím, že tě to taky zajímá. Já se můžu strhat, abych získávala nějaký informace a ty mě tady jako budeš peskovat. Ale Mariuš, vždyť já tě mám rád. To říkám jen proto, že mám o tebe strach. Tak to máš kliku. Ale Mendo, stálo to za to. Aspoň jsem se něco dozvěděla o těch mladých, víš? Jo. Ale mě tím cvičením tak vyhládlo, prosím tě. Udělej mi kafčo nebo. Jo. A uřízni mě tam dva kousky bábovky. Děkuju. Ale kafe jsem si udělal před chvílí ještě teplý. Hodnej, děkuju. A bábovku. Hele, tady. To, tady žádná bábovka není. Ale to je blbost, to není možný, když jsem jí pekla. Dědo, ty jsi pouštěl někoho do bytu? Byl tady někdo? Možný je všechno. Ježišmarja. To, aby se tady člověk normálně zbláznil. Já přijdu utahaná, hladová, chci si odpočinout a ještě tady budu řešit takovýhle věci. Ale Maruško, uklidni se. Hele, já ti udělám chleba. Ty si lehneš, odpočineš si, no vždyť to potřebuješ. No, a. Děkuji. Ahoj, neruším? Ahoj, nerušíš, pojď dál. Dobrý den. Dobrý den. Jo, vy dva se vlastně neznáte. Tohle je Ríša, můj nový asistent. A tohle je Lenka, má úžasná žena. Dobrý den. Těší mě taky. Těší. Já doufám, že na vás bude můj muž hodný. A kdyby ne, tak si na něj přijďte stěžovat ke mně do kavárny. Já jsem zatím naprosto spokojený, ale myslím, že i tak u vás budu častým hostem. Tak to mě těší, to se na vás budu těšit. Co potřebuješ? Ale nemůžu najít ten návod k tomu kávovaru. Svítí tam nějaká kontrolka nebo co? Aha, asi jsem ho včera omylem odnesl domů. Promiň. Myslím, že bude v konferenčním stolku. Jo, dobrý. Tak ale teď už nebudu zdržovat. Mám ještě blázně před tou otvíračkou. Tak se mějte, těšilo mě. Mě taky, rád jsem vás poznal. Já se pak za tebou zastavím a pomůžu ti, až to tady skončíme, jo? Pa. Máte skvělou ženu? Já vím. Takže si to zopakujeme. Potřebuji od tebe, aby si před mým klientem hrál mladýho kreativce, který srší nápadama. Dobře. Ale co mám tady vlastně dělat? V podstatě bude stačit, když se budeš usmívat, kývat hlavou a občas pochválíš nápad klienta. Pak si to pěkně zesumírujeme a řekneme jim, že něco pro ně připravíme. Jasně. A proč tady vlastně nemůže být ten pravý kreativec? Protože je to tak trochu blázen, takže by nebylo dobrý jim ho ukazovat. Blázen? Na rovinu. Důvody tě nemusí zajímat. Je to win-win, získáme oba. Ty mi prokážeš službičku a já se ti štědře odměním. Jasný? Jasně. Moment, ale co když to zbabrám? Jak můžeš zbabrat kývání hlavou a tupý úsměvy? To by zvládla i cvičená opice. No, tak si nějakou laskavě najděte. Promiň, tak se hned neurážej. Hele, stačí, když budeš příjemný. Mluvit budu já. A až to bude za námi, máš 2000 v kapse. To si v servisu za čtvrt hodinky nevyděláš, ne? To vlastně ne. Tak můžeme? Jasně. Tak se postav. Dobře. Usměv. Dobrý den. Dovolte mi, abych vám představil Filipa, naši novou posilu kreativního týmu. Dobrý den. Dobrý den, paní Zázvorko. Chcem se zeptat, ta vypadá úplně báječně, ta bábovka. To jste jako pekli vy dva? Vypadá pěkně.
Voní krásně, já už k ní čichal celou dobu. Určitě chutná výborně, ale zklamu vás, my jsme ji fakt jako nepekli, protože my jsme ji dostali od Burianových. A vy jste dostala určitě taky. Jo, takže chcete říct, že Burianová ukradne moji bábovku a teď ji tady bude po sousedech rozdávat, nebo prosím, jak? Prosím. Nic, mějte se naschle. Chápeš to? Ne. Proč by Burianová kradla bábovku, jestli by nám ji nosila? To je nesmysl. Vem si bábovku nám, prosím, to je chutná určitě výborně. Dobrý den, paní Zázvorková, potřebujete něco? Jo, dobrý. Můžete mě laskavě říct, kde jste vzala tu bábovku, co tady všude po sousedech rozdáváte? Pečuji už od rána. To víte, na tu zítřejší otvíračku. Snažím se ty sousedy trošku nalákat. Vy jste ji nedostala? Ale to je divný, když právě k vám jsem posílala Báru ještě jednou, ještě s jedním táckem bábovky. To víte, mám kalup a měla jsem takový špatný svědomí, že jsem vašeho muže odbila. Ale to nevadí. Počkejte chvilinku. Tak prosím. A snad vám bude chutnat. Tak naschledanou. Naschledanou. Natália se snaží si prostřílet cestu, aby se dostala k ostatním, ale několik zombíků se objeví z druhé strany a... Myslím, že to nemáš klíče? No nemám, ráno jsem si omylem vzala ty od starého bytu. A to si na to nemůžeš dávat pozor. Já nerozumím, co je za problém mi otevřít dveře. No to asi žádný, ale dneska jenom lítám ke dveřím, sotva napíšu větu, už někdo zvoní. Nechci prudit, ale přednášku o výhodách bydlení za Prahou si mi dělala ty. Jak to tady bude úžasný, jak budeš mít svůj klid na práci. A mezi tím jsi ještě daleko nervóznější, než jsi byla v Praze. Ale já nejsem dneska zvědavá na tvoje výčitky. Mami, já ti nic nevyčítám, ale aspoň to uznej. No tak jo, tak já uznávám, že jsem si to trochu idealizovala, ale kdo mohl tušit, že to tady bude jak na Václaváku? Beru to jako omluvu. Jo. Mám hlad, máme něco? V lednici je nějaký jídlo, tak si ho ohřej. Jo, a paní Burianová nám to nechala bábovku a pozvala nás na otvíračku kavárny. Je, bábovka, to si nechám líbit. Jo, ale moment, ta je moje ještě. Mami, neber mi ne, to. Ne, ta je moje a je nakousaná. Já jsem nejedla celý den. No, já taky ne. Jak to jde? Co myslíš? Skvěle. Asi nechám umřít všechny hned. Bude seriál, pak. Yeah. Já ho roztrhnu. Moje bábovka. Tak podívej, Vendo, co jsem našla. Bábovku, kterou jsem celou dobu hledala. Ani se neptej, kde byla. Hele, ten děda, s tím už je to špatný. No já, holý Kopecká. Budoucí manželé. Ale on se musí rozhoupat. Musil by. Ztratil se jim pes, no, ale zase se našel. Jo. Slavíme. Dá se tak říct? Prozradíš mi co? Svátek ani narozeniny nemáme. Výročí už jsme měli. Tak mě nenapídej. Nejdřív se najíme.
zdraví. Na zdraví. Ale vypadá to výborně, Marku. Mě nepřestáváš překvapovat. Víš, lásko, já bych nechtěla, aby si nikomu dělala. Tak o to tady jde. Ty mě chceš uplatit večeří. Ale teď víš, že to takhle není. Já jenom prostě chci, aby si to věděla. Ale ty zase víš, co chci já. Jenže já mám pocit, že se prostě nestřetáváme v tom, co chceme oba dva. Promiň, já se za chviličku vrátím. Ten, po kterých bych s tebou chtěl jít. Ty blázníku. Lásko. Vezmi si mě. Ano, vezmu. Tady, chlape, vyšlujete takhle pozdě v noci. Nechci rušit, ale potřeboval bych mluvit s panem Alojzem. Jo, a co mu chcete? Víte, kolik je hodin? Popovídat si. Včera mi nedopověděli jednu historku z války. A já neusnu, když nebudu vědět, jak dopadla. No, na to, kolik vám je, byste taky mohl mít rozum, když ho dědek nemá. No, tak zavoláte mi ho. Ne, nezavolám. Děda už spí a vyběž taky. Dobrou. Dobrou. A nedat sem rušit. Sakra. Zdraví, mistře, co vy tady? Já myslím, že už dávno chrníte. Jsem snad mimino, abych měl už půlnoc. Vaše dcera se mě o tom snažila přesvědčit. A to jsem jenom předstíral, abych měl v hodních klid. A, tak to dobře děláte. Když začali koukat na televizi, tak jsem zdrhnul. A, teď jo, spát budeme v hrobě, teď se musí žít. Souhlasím. Koukám, že hlava vám funguje dobře. Odejď by ne. Když má palivo. No tak pojďte. Já vám ho ještě doplním. Jste vzácná návštěva, tak doufám, že vám bude chutnat. Dobré červené, já miluju. Potřebuju, abyste zase zapojil vaši geniální hlavu. Ty minulý návrhy slavily úspěch. Jste reklamní hvězda. Ale prdlaj z hvězda. Dědek v důchodu. Se podceňujete a to je chyba. Co jste vlastně dělal předtím? Před důchodem? No jasně. Učil němčinu. Tím se pár věcí vysvětluje. Co myslíte? To vaše německé brbtání. Proč jste si vybral takhle tvrdý jazyk? Tvrdý? No jasně, tak si to třeba srovnejte. Motýl. Butterfly. Šmetrdlink. Nebo třeba miluju tě. I love you. Ich liebe dich. Tohle na mě nikdo houknou, tak mu dám peněženku a uteču. Ale tvrdý slova všechny nemá. Tak co třeba letadlo, jak se řekne? Anglicky se řekne airplane. Francouzsky avion. A jak německy? Flugzeug. A co třeba ambulance? Ta se v angličtině řekne úplně stejně. Jen ještě měkčeji. A ve francouzštině to samé. A německy? Krankenwagen. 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 To nejřeknu, tak umřu. Krankenwagen. Krankenwagen. A vy žijete sám? Teď, jo, zrovna se rozvádím. Všechno jsem svoji ex nechal a takhle jsem dopad. Jak mi sluší? Co? No ty parohy, co mi nasadila.
Jsem rád, že projdu dveřma. Hotovej 12. Teda dědovi mi dáváte, ale jen do mě. No to jsem si mohla myslet. Jak malí kluci. Jeden jak druhý. Já se můžu doma zblázní starosti a vy si tady chlastáte. Se nic neděje, ne. Jsme normálně dospělí, prostě tu sedíme, povídáme si, u toho popíme kvalitní víno, tak v čem je problém? V čem je problém? Vy jste nějaký chytrej. Asi nevíte, že děda vůbec nesmí pít alkohol. Ale děd mi to pomáhá na tu moji hlavu. Dědo, pomáhá. Dík je to jed. Já to musím vědět nejlíp, dík tě mám na starosti. Dík tě ten alkohol zabíjí. Pojď, seber se a jdem domů. Hned. Tak dobrou. Dobrou. Je škoda, že jsme to nedopovídali. Tak doufám, že příště ano. Běž, tedy, běž. Mám hezký den. Super. Povedlo se. Tak dobrou. Dobrou. Takže, rozvádí se žena mu byla nevěrná. Ředitel reklamní agentury a nutí našeho dědu pít. Včera se mě s tím zasnoubením fakt překvapil. Tak doufám, že příjemně. To víš, že jo, ty blázínku. Přesně takhle jsem si to představovala už jako malá holka. To jsem rád. Máro, upřímně. Do toho chomoutu jsi se rozhodl dobrovolně nebo z donucení? Počkej, jako jestli mě Lucka u toho držela pod krkem? Mám strach, aby to všechno klaplo, tak jak má. Ty kolem toho lítáš už x-tej den. Všechno je připravený a úžasný. No nechci se vám plést do soukromí, ale vypadá to, že se vám přestala ozývat přítelky. Radím vám, vykašlete se na to. Zbytečně se trápíte. Když to já právě neumím. To nefunguje. A co na tom nefunguje? No, nejde to. Máš to zapojený v zásuvce? No mám, když to tady svítí, ale neteče. Dobrý den. Já se vám jdu představit jako nová pošťačka. Večer otvíráme. To bude postuda. Otevíráme až za 3 hodiny. Ty to hrozně prožíváš. Hezký dobrý večer. Dobrý večer. Ježišmarja, pane, byste přišli. Mami, co blbneš? Je to jste vy? Brunko, sleduje mě nějaký chlap. Úplný makor. Tak jestli dorazí sem, tak se ho beru na starost. S magorama už mám dost zkušeností.